Pane Nachere, jak byste spokojen s výběrem tří kandidátů na ústavní soudce? Tak já osobně, upřímně, jsem to tak podrobně nesledoval, ale spíš obecný pohled je, že ten výběr může jaksi znehodnotit to budoucí rozhodování ústavního soudu jakožto nezávislé další instituce, protože se v tom kontextu celkovém nemohu zbavit dojmu, že vlastně pětikoalice, její kandidáti, kromě toho, že mají Senát, sněmovnu, vládu, premiéra, drtivou většinu hejtmanů, prezidenta teďka nově, kterého podporovali, tak vlastně tím, že se ty nominanti rekrutují i z těch, kteří ho podporovali, byť nepřímo, byli v kontaktu s jeho sponzory, fungují v médiu, které velmi podporovalo pana prezidenta, tak to samozřejmě může do budoucna vrhnout nedobré světlo na nezávislost rozhodování ústavního soudu, zejména z hlediska politických rozhodnutí. Tady připomenu, že třeba my jsme se na ústavní soud obrátili ve vztahu k řešení mimořádných valorizací. Takže tam potom, ať už ten ústavní soud pak rozhodne jakkoliv, tak si myslím, že tohleto může hodit ten stín na to rozhodování a myslím si, že to pak není dobře v té obecné rovině. Jinak já konkrétně jsem upřímně to nesledoval až do takového detailu, kdyby pak jsme šli po těch jednotlivých jménech, tak já bych to nazval svým oblíbeným dvojím metrem. Ta jména, která prošla, tak dokonce řekl bych dvojí metr, za mě je fakt jako docela neuvěřitelné. Prezident Petr Pavel dostal hlasy voličů s tím, že věděli o dobře nastartované kariéře v KSČ a uvěřili, že to už je dávno za ním. Jenže teď navrhl do funkce ústavního soudce Roberta Fremra, ten má velmi podobný životopis, takže máme tu vlastně podobnou otázku jako před prezidentskou volbou. Pane Nachere, vadí vám, že se na nejvyšší místa ve státě dostávají lidé, kteří byli slibnými komunistickými kádry? No a to je právě ten dvojí metr. Já konzistentně, bez ohledu na to, odkud kdo jak je, tak říkám, že bychom už po 30 letech tohleto řešit neměli. Ale bohužel prostě někteří to dělají selektivně. U profesora Gerlocha minulost vadila a v Senátu neprošel, tady najednou nevadí. U Andreje Babiše minulost se probírala horem dolem každý den 8 let posledních, u prezidenta Petra Pavla nevadí. To znamená, že prostě pojďme si říct, já jsem proto, aby jsme 30 let potom už se k tomu nevraceli, ale pojďme si říct, že buď to budeme takhle řešit u všech, anebo u nikoho. Ale prostě není možné jakoby selektivně, nikoli podle toho, co ten člověk dělal před rokem 89, ale na jaké straně barikády stojí teď. A protože stojí na té správné, tak se ta jeho minulost komunistická relativizuje. A to je i případ pana doktora Fremra. Já už jsem to komentoval tohleto na sociálních sítích. Za mě s tou jeho volbou já v principu nemám problém, protože to je konzistentní s volbou nového prezidenta. Nevadí-li komunistická minulost u nového prezidenta republiky, nemůže logicky vadit ani u nového ústavního soudce v té chvíli. Tak buďme v tomhleto aspoň konzistentní. Takže mě překvapují někteří novináři, kteří horovali za volbu Petra Pavla a najednou se rozčilují nad volbou pana Fremra.